Tak přátelé, tohle je ta oblíbená tady vyhlídka na ty barevné domečky v San Francisku. Teďka vlastně vidíte, že za nima už jakoby postupně stín od sluníčka vlastně přechází, takže vzadu ještě osvětluje zbytek města, slunce zapadající. Tamhle vidíte teda opět tu pyramidu, ten slavný vlastně mrakodráp. A tamhle vidíte ten nový mrakodráp vzadu. Já mám teďka za sebou takový nepříjemný dny, protože mě tady v San Francisku okradli. I když si na všechno dávám pozor, tak bohužel jsem to neuhlídal a poměrně dost velká ztráta pro mě, protože mi ukradli paměťové karty s mýma fotkama. V podstatě několik roků mýho focení tady po Americe, takže bohužel mě zlobilo zálohování, takže hodně fotek nebylo zálohováno. Takže mě to mrzí, ale prostě musím to nějak zvládnout. No. Hlavně ty vzpomínky, že jsem o ně přišel. Takže jedeme na novu. Tak ahoj.